Ne, pojďme mu pro jako bez prdele, pojďme to vyhrát. Je to poslední hra, asi cca. Fakt poslední? Tak to pojďme vyhrát jako. Pojďme si říct, že to prostě vyhrajeme, budeme se snažit, nebudeme dělat kraviny, budeme se krejt, až budeme mít jistý pozice, tak prostě jdeme do toho a nebudeme dělat už prostě žádný kravinky. Však jsme žádný kravinky nedělali, to jsme se regulárně bránili, ale zo, viděl jsi, kam nás prostě harčifla zóna. To byl... Všude, kam jsme přišli, tak nás to poslalo na druhou stranu. To bylo blbý, no. Jako teďka, kdybychom zabili ty dva borce, tak jsme museli přes dvoje vody přejít ještě přes Openy. Jako když nám PUBG nepřeje, tak co chceš dělat, no? Nejde jako nic. Bojovat proti týpkům a ještě proti PUBG, to je nadlidský úkol. Já jsem do tatý motorce nejde doprostřed tohle a čus. Plán B, půjdeme na ně potom. Plán B? Plán B je tady ty a jdeme na ně potom. Tam šlo třeba 8 lidí. Já to viděl, no. Tady to je docela velký, tady bývají dobrý ruty. Plán B teda prostě. Plán B prostě, musíme se řídit podle toho, co nám hra dává. No tak já mám jednu O12 a jeden Bizon 0, no. Já mám M16, kterou jsem schopný, když budu mít scope něco zabít. Vem si radši i pistol, nevím jak to bude krutý tato challenge. Tohle je prostě takzvaná stájová challenge. Stájová hra, stájová challenge. Tady dvojková helma, kdybys chtěl. Co je to ta O2? O... Brokovnice. Ok, tak beru. 50 nábojama. 50? Já tady mám 50 nábojů. Kdyby si chtěl, jestli chceš. Jo, takhle. Já tady mám taky dost, ale nemám i kam dát, ty náboje spíš. Granátos. Oni jako po sobě střílí a nezabíjí se, jo. Hele, Redox, tak já tam jdu. A ta brokovnice je lepší na těch jako automat, nebo? Jo, určitě na automat. To střílí rychle. Ona nestřílí, ale není brokovnice, to střílí projektol jako brokovnicový. Aha. Kuličky to střílel, že když ho netrefíš, tak máš smůlu. No, zabil ho tím, bazukovou zabil. Jo. Takže Barney bro, je jeden z... Co žije? Tady jsou na oranžový. A nemám scope, to já nezabiju tady na to. Tady bys máš za plot. Vás uslyšej, no. A mám hlavně a... M16. No, viděl mě, výborně. Ještě fajtěj. Ne, to bylo po mně, bylo to po mně. To bylo po tobě? Jo, on tam byl ve dveřích, zrovna proběh. Oh. Tak to budu asi dát za chvíli. Tebe. Tebe. Cože? Je tam i druhej. Kámo, ne. Jednoho máme. Mě zabije modrá. Tak vylez ven? No, nemohl jsem. To je všude. Jsem dával 8. Jo, ten je dobrý docela. Hmm. Ty vole, lepší. Ty vole. Barney bro je mrtvej. Ty vole. Co, jak to začíná ta hra? Jsem myslel, že stihnu dát ten 8, tam chyběl ty vole, no jedno healnutí. Nebo jedna vteřina, bylo by to dobrá práce mu pro, myslíš, že už to nikdo jako nebude? To si nejsem úplně jistý, no. Zkusím tu brokovnici, jak to střílí. Ty krávo, to kope. Já vím, že chcete vin, já se snažím, snažíme se s Wooperem co nejvíc můžem. Wooper to potahal, mám. A jdeme dál prostě, tady ten nemá ani batoh, cípák. U plotu někde bude ten druhý mrtvej, tady je mrtvolka jedna, má AKáčko, redot, čtyřkový scope, a tamhle ten ještě není nutlej. Dobrá. Tady je jeden a tam ten ještě taky není nutlej. Barney bro to schytal, no. Dobrá. A střelba dole. Ale to nás nezajímá. Oni to tady regulárně vyčistili a myslím, že přišli na záda a zabili jsme poslední. Nesmí nás zase zabít zóna, takže jedem do zóny. Zabili jsme poslední, no. A oni tě instantně pušovali prostě za ten shooter. On ještě házel ten bluzon, stíl hodit ještě, no. Než jsem ho nako. Dobře se pozabíjel, to byla nádhera. Jdeme do pryč, ne? Ahoj Luko, jdu si pět stejný auto, no. Našel bych do zóny, je zase úplně někde pryč. Právě, musíme do zóny. Auto je, není. Hele, za náma je. Zvedá, už zvedá, no. Kámo, tady není auto. Ach jo, zase problémy. Zóna pryč, auto není. Jdeme do Burnley tady. Ale to možná stačí, i když budeš nahrávat nějaký hry, tak stačí vždycky nahrávat tu poslední, no. Asi jo, ať si nezabírá místo zbytečně. Přesně. Před náma borec, běží k silnici. Zatím je. Viděl tě? Ty vole, viděl. Instantně na mě mířil. Se poseru, fakt. Dostal je noklej. Je mrtvej. Bacha vpravo, teda jsou. Yes. Jdu doprava víc. Další nokl. Asi. Ten svak je, viď? Tady někde budou. Jo, to je druhej. Nokl? Svak jo? Nokl, ten Tokio. Tady je někde na žlutý, oranžový. A my fajtíme nebo zdráme, nebo co uděláme? Já jdu doprava, já jdu sem. Okej, no tak já nejsem, nešel nikam. Pojď klidně za mnou a... Tady je jako lepší výhled na ně. Ten tam běhá na žlutý. Asi mizíme dopryč. Oni se ještě pušujou. Ty vole, ale já ho mám úplně free. No jako klidně dej. Ty vole, nedám ho za free. Už se schoval. Dva jsou tam furt ještě. No oni zabili toho Swaggyho.
Jo, dva jsou tam ještě, ale budou lutit. Můžeme před ně, oni vyběhnou před náma tady. Máme. Přímo na tebe vyběhnou. Jo, jo. Jde, kevin. Už jsou nad tebou, vydrž, já se vezmu scope. Vidím ho tam, vydrž, nestřílej. Je přímo u mě. Ne, šel zpátky. Teď šel zase do kontejneru, já ti je markuju furt. Mám ho zkusit jako? Ne, ještě ne, vydrž. Teďka je na openu, teď dostane ode mě. Tam je další, bacha. Na žlutý. Noklej. Na žlutý. Ten u tebe je noklej. Na žlutý je. Okej. Okay. Hází nejdej. Dostal headshot a... Ty krávo, zase granáty. Je nahoře. Bude asi healovat na žlutý. Kamarád to tady nemůžu oběhnout nikudy. Já už jdu k tobě. Pohoda. On tam leží, asi healuje. Ale dostal headshot a uletěla mu helma. Pohodě. Hází fleše. Já jsem hodil. Dobře ty. Mám kill. Nezvedl ho toho jednoho. Dufe, nahoře. Jo, viděl jsem ho. Dostal hity, musím ho jít. Mrtvej. Nice, dobrá práce. Pepegy, vole. Neserte mě, tohle je naše vítězná poslední hra. Nikdo nás nezabije. Já mám jedinej heal, nemám nic, jdu si tam toho lutnout. Jo, určitě. Karka, auk, nějaký věci na to, kdybys chtěl. Mám hodně boostů, kdybys potřeboval. A zóna je úplně v prdeli, jestli zas umřem na zónu, už to v životě nezapnu tuhle hru. Běžíme někde na silnici pro auto. Kámo, tady nejsou, musíme do města asi. Tady nejsou silnice? Ne, musíme k silnici asi. No to jsme v prdeli. Já jdu asi doleva na silnici úplně. Já jdu doprava pod ty soláry teda. OK. Tam bývá auto. Asi si tady vezmu ještě nějaký first aidíčky. To ber, si uvidíš. Ale proč ho ještě na okraji města? To znamená, že tady žádný auto nebude. Tak to je průser, my zase zemlíme na zóny. Jaj. Bože Karamba. Můj. Však je to dvojka teprve, v klidu. Dvojka teprve, to přeběhneme celou mapu ve dvojce. No jo, jenže než ji přeběhneme, tak bude pětka, bude to na druhé straně zase někde. To bude poslední a je to. Radši vemu ten 8, co vidím. Ne, tady není žádný auto, tady je voda jenom. Na silnici, myš k té silnici aspoň zkus. Oni bývali tady pod tím solárem, bývalo. U toho mostu bývají, ne, vždycky. Zkus tam podívat. Koukám. Pravá, levá, koukám, není tady nic. Musí se mi nedělej prdel. Kámo, jakoby... Mluví jinak, mluví hlavně na straně. Totálně na straně je. Fáze 3. A to už je zóna fáze 3 jako. Ještě nejde. Jo, ok, už jsem se lekl. To jsme úplně v hajzlu. No tak ty jsi to úplně rypnul jako. Jak rypnul? Tak já tam hledám auto. Najdi tam auto a pojeď. Já najdu auto no, jestli tady nějaký je, já ale tak jako... Běžím přes celé město, kámo, já to jebu tuhle hru. Prostě. Jestli najdu, tak se samozřejmě pro tebe vrátím, ale nevypadá to jako moc nadějně. Já už tady běžím do dalšího města, do toho hlavního. Běžíš do dalšího města. Ne, já se nedělám prdel, to se chcípím na zónu, co je to tamhle? Vidím dáči. Já mám jako čtyřkolku. No tak pojď, to ještě vol, čtyřkolka super. Kámo. To jsem nikdy ještě ani neřídil, to se vysekám. Ne, to je lepší než motorka, je stabilnější. To ti nikdy neotočí, furt ti drží krásně na čtyřech. Budi tudy do Betléma. Ty už vymýšlej plán, kam zajedem. Já vymýšlím plán, jak tady sednu do té dáčky. Ty máš? Jo. Já mám Rogalo. A tam nebude benzín. Nebejvá tam, že? Mám na tebe počkat z dáčí? Ne, děti, já mám. Ale teda i s tou uhýlujem teda. Máš bandáže? V pohodě, teď je trojka teprve v klidu. No však, než tam dojedeme, ale... Spíš, aby nás nevysadili někde po cestě. Když tak markuj, kudy, čemu se mám vyhnout. No, děkujem. To je taková prostě návnada. Aha, policejní auto si beru. Já to uvidím na streamu, hezký šutr, no. Hezký šutr si tam poslal. Tyba, najednou je tady milion aut. Je to tak, no. Po mně střelba zprava od zóny, ale oni půjdu do zóny už. Netrefili ani hit. Kama, to nevím, jestli s ním vůbec dojet do čtyřky. Kudy ty jsi tam jel vůbec? Já nevím. Tady hlavně nic není. Tady na druhou stranu, lidi. Na žlutou to zkus jumpnout. To je poslední záchrana mu pro. Tady to není. Já tam dojedu. Tak to přeplavat. A to možná přejedu za zónou a dojedu tam. Na tu žlutou. Ne! Dobrý. Co, tipci? Jsem chytil smyka, mám, jsem skočil pod most. Co tady nějaký info, kam máme? Něco jiného lepšího? Tady není žádný info, tady je to v prdeli. A co ta žlutá? Nevím, jsem na druhé straně. Ok, nice. Jedu za tebou směrem. Tak zastav tam, klidně, na tý žlutý. Počkej, já tady koukám, jestli tady nejsou, tady je to otevřený, ale... Já jedu na žlutou. Nesrasně, nekoukám. Jedu směr žlutá, zdar. Zdar. A tam nikdo potom nestříl, jako, když toho před žal. Ne, nestříl. Tady tý první barák. Tady je to, skoro dead. Já tady jedu. Musím zastavit tady pod kopcem a healnout asi.
tomu kamionu jedu tady. Koukni klidně nahoru, aby nás tam nepušli. Oni tam mají ty baráky. Tady máme barák. Ejt ty vole, nice. Třebaš nějaký healy nebo máš všechno? Já mám všechno. Ale jsme v zóně, jsme na kraji zóny, teď to neposrat. Nebudeme si hrát na hrdiny, jsme obyčejní vojáci, pěšáci. Já myslím, pěšáci. Že jsme jako dost hrdinové tohle doběhnout jako. Jsme obyčejní pěšáci. Já myslím, že tohle jsme jako dost. Tady týpek za zónou healuje. Všechno skvělej. Netrefil jsem. Trefil jsem. Ve okně nebo? No jo, byl tam. Tam má kraj zóny. Trefil jsem, ale málo. Kolečko se ti polámalo. Oni mají zónu, oni nikam nepůjdou. Nemají zónu, další. No, ale tuhle mají ještě, mají stejnou jak my. Ty on se zrovna rozeběh, tam stál za zónu, já ho viděl. Mrtvej, headshot. Přes strom, nice. Headshot. Jdem dál. Střílíš? Na kopec? Máme. Dostal dva hity. Tam jsou, no, na druhé straně hodně. I tady si myslím, že jsou na žlutý. Zóna už je, ne? Tam to smokujou, ta oranžová zatím. Ty z baráku tam nepůjdou, ne? Jak by nás střílili. Tady borci, tady běžej. Žlutá. Já nevidím. Za stromem je. Jeden, nevím, kde je druhej. Přebíhá doleva, dostal hit. Tamhle někde. Tamhle za budkou. Za jednou teď budou všichni uvory, kámo, teď budou všichni uvory a musí dojít až krám úplně. Noklej a ještě máme jeden, za budkama, na žlutý. Někdo střílel po tobě, ne? Jo, to je on. Jeden je noklej a na žlutý je druhej. Běží za ním. Bacha, přijdou od ty, jo? Přijdou. Od ty vody. On zvedá. Jo. Mrtví všichni. On zabal nice. Za nám, udal headshot. Yes. Od ty vody tady budou pod tím ridgem. Mají tam ridge? Mají ještě kousek, viď? Nemaj, já jsem úplně na kraj. Musí vyběhnout sem. Smokujou, budou tam. Pošleme jim tam nejdy? Jo, je tam. Dostal? Jest, toho jsem taky střílel. Tam 6 už jo, zbývá. Ne, 4. Pacha nejdy. Poklej ze smoku. Za silnicí? Tak. Tam ten mě... To je kolega, za silnicí ještě, za silnicí, jo, za silnicí musí k němu. Ale on nás míří kárkou, bacha, jo. Počkáme, až se rozběhne zóna. A ty poslední dva nám chybí ještě. Jsou dole. Můžeš kouknout, jestli je někde nevidíš tam. Jo, tady je no, na kraji plotu, mě míří. Vlevo úplně. No, bacha má kárku, on je zakleklý s kárkou. Nemá. Kde to byl? Tady byl, kouká, jo. Má kárku, vidíš? M20, M24, pojď. Já nechci píkovat 10 vteřin a musí jít. Mám tady nedoražený. Mrtvej. Nice. Já mám zónu. A kde jsou poslední tam ty? Poslední dva jsou, nevím. Ty vole, někde před náma. Jo, vidím ho, za šutrem. U mě dupe. Noklej. Nice, a druhý je tam vzadu. Bacha. Potřebuji help. Nic nevidím teď. Neslyším. Bacha na nejdy. Healu, jo? Potřebujeme ho najít co nejrychlejc. On byl tamhle za tím šutrem. Je tam, ne, není tam. Já dorazím to, jo? Doražený. Zónu má on. Hází mi granáty. On tam bude u těch stromů, ne? Jo, je tam. Kde? Markni. Tady. Tam směr, tam u toho stromu. Tady. Na kamenu. Nevidím, kde? Na žlutý přímo. Byl naposledy. Vidím ho. Nice! Winner, chicken dinner. Já to říkal, že to padne. Kámo, on byl úplně dole, on nebyl tam. On už tak dozadu. Let's go. Tak jak jsme řekli, tak jsme udělali, no. Nešlo nic, no. Krásný 5 kilů. To bylo dobrý, jo. Já taky 5. Ty 5. Kokos. Let's go. Jiží, ale vy když si řekneme prostě, že chcem vyhrát, tak vyhrajem. No, říkám, že stačí nahrávat tu poslední hru vždycky. 5 kilů a 575, 578, krásná dvojka. Od 3 damage na každý. Máme úplně stejný level, máme 105 a 105.